pohádky do Karvatské Nové Vsi. Délka trasy je 22,8 km. Závodu se mohou zúčastnit amatérští závodníci, ženy, muži a mládež. Máš, já si vás to. Se zúčastnilo 141 závodníků. Na prvním místě se umístil Petr Hermann s časem 38.20. V roce 2012 jsme měli 132 účastníků, tak je 134 účastníků. Takže rekord asi letos nepadne, ale i přesto je účast krásná. Já vůbec ne ten naši výšák. Thank you.